Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět skoro po měsíci magistr Tomáš Vandas. Tomáši, vítej u nás ve Svobodném rádiu. Hezký večer všem posluchačům Svobodného rádia, klidně bez toho titulu. Já to řekl schválně, protože se obracím na výsledky a mediální smršť po tom setkání vlastenců v těch příčovech, kde se tam se snažili někteří publicisté tě dehonestovat, tak aby naši posluchači viděli, že se nejedná o nějakého hej nebo počkej, ale o člověka, který má vysokoškolský titul. Jinak to víš moc dobře, že já si na tituly nehraju. Určitě, já taky ne, ale faktem je, že spíš než ty tituly a to, tak určitě není nad osobní setkání, protože, jak jsi zmínil, mnozí lidé pořád žijí pod tou mediální smrští a nálepkou a když se setkám s někým osobně, tak mnoho lidí mi potom říká, vy jste vlastně normální, vy jste normální člověk. A já tak odpovídám, no a co jste čekali, nějaké monstrum, které běhá po ulicích s baseballovou pálkou a mlátí lidi, nebo na čele má ten krajec. Přesně, takže ono to působí na ty lidi, samozřejmě, protože pod tou dlouholetou masáží je vidět, že prostě pořád to tam mezi těmi lidmi je. Já se musím vrátit k těm příčovům, protože já jsem to označil, a to je moje otázka na tebe, Tomáši, Já jsem to označil jako zlomový okamžik, kdy se tam sešlo hodně opravdu dobrých lidí, skvělých lidí, s různými názorovými proudy, ale s jednou takovou tím hlavním motivem, a to je vlastenectví. Nakonec byla tam teda, říkám, mediální smršť kvůli tomu, ale zásadní otázka. Petr Žantovský napsal článek, který mě osobně se dotkl. Ano, mě také. Protože, no tak to by jasně, ale protože tam uvedl ten fakt neodpovídající. Já bych poprosil, jestli to máš někde jeho vyjádření po ruce, přečti, co pan Žantovský po těch příčovech napsal o účasti Tomáše Vandase. Tak já jenom vezmu to v zkrátkosti, takové to hlavní, co se vlastně týká mě, cituji, a pokud se pan Vandas potřeboval zviditelnit, tak se mu to dokonale podařilo, protože o něm všichni píší, zatímco poslední 3 roky o něm nikdo nikde nic nenapsal, protože se nezúčastnil žádné provokativní záležitosti. Zřejmě mu to chybí, potřeboval publicitu a tímhle strašným způsobem poškodil, a on to musel dobře vědět, že poškodí veřejný obraz této akce, konstatuje pro Parlamentní listy Petr Žantovský. Tak Tomáši, než začneš hovořit, já jsem tam byl, my jsme s toho dělali přímý přenos. Vy, vážení přátelé, kteří jste to poslouchali, tak víte, že Tomáš Vandas byl jeden z přítomných lidí, jako jsme tam třeba byli my a dalších 500, nevystupoval na panelové diskuzi a vůbec nepropagoval Dělnickou stranu sociální spravedlnosti, jenom tam velmi krátce pozdravil a poděkoval všem přítomným, že na této významné akci si byl. Tak, jak to cítíš ty? Jako víš, Vladimíre, já to cítím jako strach. Strach těch lidí typu pana Žantovského, protože oni velmi dobře viděli, co se rozpoutalo v médiích po té akci v Příčovech, kterou já hodnotím zaprvé velmi pozitivně. Ano. Vůbec ten smysl akce, kdy se tam skutečně sešli lidé různých názorových proudů, různého smýšlení i asi různých voličů politických stran, ale pro které je to hlavní krédo a to je vlastenectví, záchrana naší země, obava z budoucnosti a já jsem to považoval za takové velice skutečně významné a symbolické místo, kdy najednou na tom jednom místě se sešli zástupci a lidé těchto různých názorových proudů. Takže určitě to jsem hodnotil velice pozitivně a proto mě
ani nepřekvapilo, jaká mediální smršť se kolem toho strhla, protože oni samozřejmě, myšleno naši nepřátelé, mají strach, že my lidé různých, když to řeknu, vlasteneckých proudů, národních proudů, spolu začínáme více komunikovat a začínáme spolu mluvit a nacházíme k sobě cestu, která třeba je někdy komplikovanější. Dokonce jsem někde v nějakém komentáři četl, že je to velice nebezpečné a že v naší zemi existují po víkendu pouze dvě cesty, a to buď Praha nebo Příčovy. Já samozřejmě jsem komentoval tuto skutečnost, že pro mě je varianta Příčovy, protože to je skutečně cesta národní a cesta k suverénní zemi. Takže určitě to byl strach a proto také okamžitě dali do souvislosti všechno možné, že jsem tam byl já, potom zase, že hejtmanka to dotovala obrovskou dotací 50 tisíc korun, ta zase se prostě strachy z toho, nechci říct co, prostě podělala, protože samozřejmě okamžitě prohlásila, že chce peníze naspátek a že organizátoři akce ji uvedli v omyl a podobně. Takže to samozřejmě vyvolalo strach v těch lidech, v našich nepřátelích, že nacházíme k sobě cestu. A proto mě o to víc mrzí, že lidé typu pana Žantovského nedokáží normálně reagovat s nadhledem, přejít to případně takové mediální útoky a mají potřebu konstatovat a hovořit o tom, že Vandas tam přijel s cílem něco rozbít, poškodit, mediálně to zdiskreditovat. Vždyť to přece není pravda. Ty to víš, takže výhoda je to, že znáš tu skutečnost, jaká tam byla. Já si myslím, že mnoho lidí bylo rádo a tím si nechci fandit, že mě tam vidí, a s mnoha lidmi jsem si tam podal ruku, popovídali jsme si, probrali jsme všechno možné, co je nového, jaká je budoucnost. Takže já v celku musím hodnotit pozitivně to setkání s těmi lidmi. Jak si řekl, já jsem nevystupoval v oficiální části programu, já jsem přednesl pouze krátkou zdravici a proto mě zaráží to, že vůbec pan Žantovský použil tuto formulaci, že já jsem vyhledával nějakou publicitu. Já nepotřebuji vyhledávat publicitu. Kolem mě bylo publicity až a já nemohu za to, že když se objevím na nějaké akci, no tak to média komentují, to já přece nemohu ovlivnit, nemohu zakázat těm novinářům, aby o tom psali, že tam byl Vandas, prostě, nebo si nebudu brát masku Fantomase na sebe a prostě pohybovat se tam inkognito, takže to jsou prostě nepochopitelné věci a pan Žantovský ukázal, že prostě není schopen se chovat jako chlap, že není schopen prostě reagovat normálně s nadhledem a že není schopen prostě unést to, že na jednom místě se setkají lidé, kterým třeba média vytvořila kontroverzní nálepku bezdůvodně, a on to prostě není schopen unést, protože se bojí, aby se s těmi kontroverzními lidmi neumazal. Takže jak jsem citoval tu reakci, tak já jsem skutečně nejel nikam s cílem nic poškozovat, nehledě na to, že teď v neděli vyšel zase nový článek od pana Žantovského, kde prý tvrdil, že nic takového nikdy neřekl, což vidíte, že teď jsem citoval, že to tak je. A navíc, já tě přeruším, v tom prvním článku bylo, že si tam přijel bez pozvání. Bez pozvání, to také není pravda, protože já jsem komunikoval s panem Hamplem a on mi řekl, určitě přijeďte, nezaručuji vám účast v oficiální části programu, ale diskutovat s lidmi, bavit se, fotit se, aby všichni viděli, že jste normální, slušný člověk. Takže já jsem to samozřejmě toho využil, protože jako mezi lidmi jsem jako politik rád a určitě pokud se takto na tomto místě setkalo více, jak říkám, názorových proudů, tak já to jedině kvituji a proto mě znovu říkám mrzí, jak se někteří chovají, jak neunesou prostě mediální vlnu a útoky a nejsou schopni na to reagovat s nadhledem, což je případ i pana Žantovského. Teď bych rád, kdyby jsi si našel na tom to vyjádření teďka o týdnu později, protože ty jsi na to reagoval na Facebooku, samozřejmě, že to ano. Nebyla pravda. Takže jak pan Žantovský teď reagoval? Já jsem na to reagoval, jak říkáš, prohlášením, které jsem zaslal i do Parlamentních listů a teď je tady článek z neděle, 25., kdy tedy on píše, že rozporuje
myšleno žantovský tvrzení předsedy DSSS, že by o něm prohlásil, že přijel tu akci záměrně poškodit. Cituji, takovou větu jsem nepoužil už i proto, že k tomu nejsem oprávněn, protože nevím, proč tam přijel. Jenom se mohu domnívat, že cílem bylo zviditelnění nebo zcela jistě bylo jejím výsledkem, ale netvrdím, že tam přijel něco poškozovat. No tak tady vidíte, že máme dva články týden od sebe, rozestup, a pan Žantovský tvrdí v každém článku něco jiného. Takže buď si tady zatím stojím, a nebo tedy měním názory jako korouhvička a reaguji podle toho, jak se mi to hodí. Takže bohužel tím mě velmi zklamal a myslím si, že asi nejenom mě. Naši posluchači už na to reagovali taky, když to přečetli, protože ti, co to slyšeli, tak vědí, že si tam neříkal ani jediné slovo o programu, o nějakých těch samozřejmě tezích Dělnické strany sociální spravedlnosti. Jenom si vyjádřil potěšení, že se tam v takovém množství sešlo tolik lidí, kteří se dokázali sjednotit, ano, a táhnout za jeden pro vás, i když jsou tam různé názorové přesně proby. Tak, ano. A o tom to bylo. Tohle to se mi nejvíc líbilo. A teď by mě zajímala jiná věc. Všem těm, kteří, i ti mladí, někteří nám tady píšou, že je to neonacistická strana. Jestli pak jsi se někdy s těmito lidmi vůbec bavil, aby ti dokázali, v čem jste náckové, jak vám říkají. Co máte v programu, co děláte neonacistického? To, že se snažíte zabránit násilí cikánů proti zbytku nebo slušným občanům, to přece není nic nacistického, to je přece normální, ale jestli pak oni ti řekli jednu jedinou konkrétní věc? Víš, Vladimíre, od těchto lidí nemůžeš očekávat žádnou konkrétní věc, protože jejich argument je celkem jasný. Jste náckové, neonacisté, extremisté, protože se to ví. A ono se to ví, protože se to říkalo v médiích. Ale když řekneš konkrétně tedy co je neonacistického, ukažte mi, co je neonacistického na programu DSSS, jaké jsou tam extrémní neonacistické body, v čem porušujeme zákon, tak ti nikdo samozřejmě odpovědět nemůže, protože pokud bychom něčím porušovali zákon, tak by samozřejmě asi stát jednal a konal. Víš velice dobře, že my jsme měli rozpuštěnou první politickou stranu, Dělnickou stranu, ale to rozpuštění, to bylo skutečně pod záminkou politické objednávky, protože se tady rýsovalo nebezpečí vzniku v letech 2008-2009 silné opoziční skupiny, která se najednou zjevila, oni s tím nepočítali v těch letech 2008-2009 a potřebovali před parlamentními volbami v roce 2010 zasáhnout. Takže ta politická objednávka byla celku jasná. Ale ať mi někdo konkrétně přinese nějaký důkaz, v čem Vandas nebo někdo jiný se chovali neonacisticky, v čem jsme neonacisté, v čem porušujeme zákony. Nikdo ti nic takového nepřinese, protože nikdo nic takového není. A to samé je vlastně, a tím navážu, když jsem se dočetl, zase je to v pátek, tuším, publikoval pan Alexandr Tomský článek na novinkách.cz o Izraeli, vztahu Čechů k Izraeli a podobně, a napsal, že vlastně u nás v České republice máme většinou jakoby protiizraelských aktivistů nebo antisemitů několik, pár, v závorce napsal Tomáš Vandas a Adam B. Bartoš. A zase jsme u toho, jak může napsat takovouto formulaci, ať mi pan Tomský přinese jednu jedinou věc, kde já jsem se vyjadřoval antisemitsky. To je takové to klišé, obyčejné, když někdo řekne třeba ve vztahu k tobě nebo ke Svobodnému rádiu, vás platí Putin. No, no, Putin vám posílá peníze. Kde jsou ty peníze? Dokažte mi to. No, to se ví, vy jste proruští. Jo, to je přesně takový ten argument, to se ví, na to není potřeba důkazy, to je prostě jasné. Já to budu parafrázovat na Zdenka trošku. Je to pravda, říkali to ženský v Krámě. Přesně, tak by se to asi dali takhle shrnout, protože to je přesně ono. Oni tě osočí z čehokoliv, napíšou o tobě cokoliv, oni si totiž velice dobře uvědomují, že tady v
České republice je prakticky nemožné dosáhnout, pokud se nejedná o nějaké zpěváky, zpěvačky, celebrity, které někdo z bulváru nařkne, že oni žádají finanční odškodnění, tak jinak nemáš praktickou šanci se domoci spravedlnosti, aby se ti třeba vydavatelství, které má na starosti určité médium, omluvilo, nebo aby si dosáhl odškodnění za to, že o tobě někde něco napsali. Co se týče Adama B. Bartoše, tak ten je dokonce trestně stíhán za antisemitské výroky. Vzpomeňme jenom, jak rozvířil Hilsneriádu a takové věci. Ale Tomáši, řekni mi prosím tebe, ty jsi někdy ve svých projevech řekl jednu jedinou větu proti Židům? Já si vůbec nic takového. Jak si to pan Tomský vymyslel? Kde to vzal? To je přesně ono, protože ten člověk nikde nic takového ani vidět nemůže, protože nikdy jsem nic takového neřekl, ani neříkám. A zase předpokládám, že on ten článek napsal a shrnul tam prostě hrušky a jabka dohromady a prostě Vandas je extremista, říkali to v médiích, tak je to taky antisemita. Protože to je takové to zkratkovité jednání, takové to zjednodušující uvažování, kdy nebudeme pátrat po příčinách, nebudeme hledat nějaké důkazy, na co to je zbytečné. Ví se, že Vandas je extremista, no tak je to antisemita, rasista, prostě kriminální, gauner, prostě všechno. A vraždíš děti. Ano, asi tak, protože někdo mi vtipně napsal na sociální síť pod komentář, který jsem psal, někdo mi napsal, kdybych se s vámi nesetkala osobně, tak bych si myslela, že jíte batolata. Jo? A to je přesně ono. Takže skutečně já na jedné straně tedy jsem rád, že k té akci došlo v těch Příčovech, protože si myslím, že to byla velice dobrá akce. A na straně druhé mě mrzí právě potom vyjadřování takovýchto lidí, kteří právě ze své pozice určitých kruhů a vážností a toho, čeho v životě dosáhli, by měli být přece oni nositeli nějakých myšlenek a ne aby lavírovali a měli strach, že někdo v médiích zase osočí z něčeho. Takže bohužel to ukazuje, že někdy ti lidé, byť mají třeba plná ústa vlastenectví a já nevím čeho všeho vzletných myšlenek, tak nejsou schopni prostě odolat takovýmto věcem, jako je mediální masáž. Musíme si uvědomit jednu věc. Petr Žantovský je předsedou Rady ČTK, tedy je placený státem. Nominován ano. Pan Alexander Tomský je placen bulvárními nominami nebo servery. České staré přísloví, já mám rád, česká přísloví ano. Říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Souhlasím. Ptám se, není tady zakopán pes? Já si myslím, že si to řekl velice přesně a trefil si hřebíček na hlavičku. To si myslím, že asi bude ono. Víte, ono, jak říkáš, asi je rozdílné vyjadřovat se, když vím, že jsem na někom závislý, na nějaké funkci, a nebo se můžu vyjadřovat s vědomím, že žádnou funkci nemám, vydělávám si sám na sebe a nejsem na nikom závislý. A to je třeba můj případ, protože já z politiky nemám žádné finance, politika mě neživí, naopak peníze do politiky dávám proto jsem vlastně v tomto směru nezávislý a mohu si dovolit skutečně říkat věci tak, jak je cítím, jak je považuji za důležité, abych sděloval okruhu svých známých, sympatizantů, přátel, voličů dělnické strany. Takže tady si myslím, že je právě ten velký rozdíl. Další věc. Ty se zúčastňuješ všelijakých různých akcí. Nejdeš tam nikdy s tím, já tě znám a znám tě dlouho, nejdeš tam žádným případě proto, aby si se zviditelnil, aby si něco poškodil. Naopak, ty jsi byl jeden z těch, kteří prohlašovali, že bychom se měli takovým způsobem nějak spojit. Není to ze strany těchto lidí, co tohleto píší, a jsou tam i další a horší, ty, já nevím, si před vysíláním si před tu chvilku, co jsme měli, si říká, co ti napsal Petr Rejžek. Ano. Přečti to schválně, aby jsme viděli. Petr Rejžek mi minulý týden v sobotu poslal takovou intelektuální zprávu, vysoce intelektuální zprávu, cituji, jdi do prdelenácku.
Bez ničeho, já jsem s ním nekomunikoval, neměl jsem s ním žádnou výměnu názorů, nic, prostě toto mi... Setkal jsi se s ním někdy ne, osobně? Ne, ne, já, takže skutečně já jsem jako zůstal trošku v úžasu a řekl jsem si, chudák Rejžek, ono mu to asi už leze na hlavu, buď asi přepil, nebo měl nějaký splín a potřeboval se tedy trošku intelektuálně vyřádit, tak napsal tuto zprávu, takže... Taky to ukazuje, co to je za lidi, kteří nejdřív vám káží, jaká má být morálka, jaká má být společnost, jak se máme chovat, jaký máme být. A pak vlastně, když se to, jak říkám, ožere jak dán, tak potom posílá takovéto zprávy a takovýmto způsobem vulgárně reaguje. Takže, jak říkám, já jsem teda na to reagoval s nadhledem a říkal jsem tragikomik Jan Rejžek, ten může být... ten může být maximálně tak leda užitečný jako kompars do videoklipu šípovy skupiny Triky a pověry. Možná si někteří vzpomenou na tu parodii, kdy on tam s Radkem Jonem vystupoval v roli píšících novinářů, takže to taková jenom taková vtipná vložka. Ale tady ona, to není tak vtipná vložka. Jan Rejžek je představitel Pražského jara, havlista, to znamená havlérka, a těm jsou jako osy na vzadku všichni, kteří zaprvé neadorují Václava Havla, ano. To za prvé, za druhé, kteří neadorují současnou politiku Evropské ano, unie, ano, kteří se brání islamizaci Evropě a hlavně, kteří říkají pravdu. Mně se totiž nejvíc na těchto lidech líbí to, že oni na jedné straně mají plná ústa humanity, demokracie, pochopení, ale na straně druhé, kdyby mohli, tak by ty odpůrce názorové nejraději pověsili a prostě já nevím, co všechno. Takže to je prostě obyčejná, jak říkám, sebranka, to je morální dno, to je to nebezpečí, se kterým se my tady potýkáme, protože oni bohužel jsou samozřejmě velmi výrazně podporováni ze zahraničí, oni mají velmi výrazné finanční možnosti, mohou si dovolit propagovat a financovat ty nejrůznější setkání a určitě si dovedeš představit, co bude se dít těsně před listopadem, 17. listopadu letošního roku, takže to bude obrovská masáž, kdy budou všichni adorovat Václava Havla a už nikdo nebude vzpomínat na to, že to byl Václav Havel, který vlastně uzavřel dohodu s Marianem Čalfou. Vždyť on se nechal zvolit komunistickým parlamentem. Čalfa mu zajistil zvolení československým prezidentem, prezidentem Československé socialistické republiky. On přísahal na Československé socialistické republice. Takže na to už si samozřejmě nikdo nevzpomíná. Budeme zase svědky té obrovské adorace úplně nesmyslných věcí, ale já doufám, že mnozí lidé si uvědomí tu realitu a určitě je dobře i, že takovýmto způsobem se o tom bavíme, protože ta propaganda je úplně šílená. Navíc, než se dostaneme zase zpátky další věci, navíc představitel Milionu chvilek, tak ten samozřejmě zaprvé nezaráží tě to, že on chodí neustále oblečen v oblečení velmi významně připomínající uniformy kdysi Hitlerjugend. Tak přiznám se, že nad tím jsem se až takhle teda úplně nezabýval, protože já teda toho člověka občas tak problesknu v médiích, sleduji, samozřejmě to jméno znám, pro mě spíše úplně neuvěřitelné, kolik najednou mají obrovských finančních prostředků, jakou mají podporu finanční, protože ono upřímně uspořádat takovou akci, jakou byla třeba poslední na Václavském náměstí. Nebo letná, která nás čeká, nebo, která byla vlastně jako první, tak to samozřejmě to stojí obrovské peníze. To by nešlo z nějakých drobných dárcovských SMSek a nevím z čeho všeho, takže ta podpora finanční ze zahraničí je tam naprosto zřejmá a ten cíl je taky zřejmý. Ale zase jsme u toho, kdo je tedy demokrat? Demokraté jsou ti, kteří třeba prohrají ve volbách, uznají to, že prohráli ve volbách a akceptují ten výsledek voleb,
To je jedna věc. A nebo je demokrat ten, který se zúčastní voleb, prohraje a když to nedopadne podle těch představ, jak on si představoval, tak budu křičet o tom, že vláda musí odstoupit, že je všechno špatně a že musí být něco nového. De facto chtějí zrušit ty výsledky voleb. Samozřejmě, protože jim to nevyhovuje. Já chápu, že a já nejsem obhájce a nikdy nebudu obhájce pana premiéra Babiše, nemám k tomu jediný důvod, ale zase znovu jsem u toho a vracím se k tomu, musím respektovat to, že on vyhrál parlamentní volby. Ať se mi to líbí nebo ne. Mně se to, já jsem to nazval tragédií po volbách, ten výsledek ano. Nicméně dělám od voleb všechno proto, abych upozorňoval na to, jaký je premiér Babiš, jak je směřována naše mláda. Upozorňuji na to, že něco jiného říká do veřejnosti v České republice, něco jinak jiného, se chová v Evropské unii a upozorňuji, podívejte se, dá se to najít na internetu, jak poslanci, europoslanci, ano, hlasovali. Vždycky proti republice. A takže, je tedy demokratické. Ty jsi říkal, že jsi uznal volby, ano. Ale děláš všechno proto, aby v příštích volbách už to ano neuspělo, ale uspěla dělnická strana a to je regulérní to politická soutěž. Přesně tak a samozřejmě prostě pokud budeme tedy skutečnými demokraty a já si myslím, že já bych si přál, aby byla opravdová demokracie, ne taková ta pseudodemokracie, aby se lidé nezavírali a nebyli šikanováni za své názory a myšlenky, bohužel, jak se děje dnes. Ale přál bych si a prostě říkám, chceme bojovat o to, aby ty volby, výsledky vole byly jiné, aby premiér neuspěl, ale samozřejmě určitě bych si nepřál, a myslím si, že drtivá většina posluchačů Svobodného rádia také ne, aby uspěla ta podvodná banda v čele s Pospíšilem, Piráti, prostě celá ta Seboranka, lidovci, chvilkaři, prostě tahle ta grupa, která samozřejmě by nás uvrhla zase úplně někam jinam, protože podle nich ta Česká republika není ta dostatečně proevropská, nejsme vstřícní vůči imigrantům, nejsme vstřícní vůči islamizaci a podobně, takže to jejich směřování České republiky by bylo potom samozřejmě ještě tragičtější, než třeba je v dnešní době. Co říkáš, Tomáši, na to, když se novináři, mainstreamoví novináři, ptali pana Mikuláše Mináře, proč organizuje tyhle ty majdany, v podstatě pražské majdany, které by chtěli dosáhnout aspoň něčeho toho, co se podařilo těm majdanistům dosáhnout v Bratislavě, to odvolání premiéra nebo odstoupení premiéra Fica, který měl 30% výsledek ve volbách. A když se ho ptali, jestli nehodlá jít založit politické hnutí a jít do voleb, tak odpověděl, že ne. No. Že do voleb on nepůjde. No samozřejmě, protože pokud někdo reprezentuje nějakou politickou stranu, reprezentuje určitý názor, určitý program a samozřejmě nese svoji kůži na trh. To je jedna věc. Ale tito lidé nechtějí nést svoji kůži na trh. Oni nechtějí mít odpovědnost. Oni budou raději v té pozici, kdy budou tedy něco svolávat, něco provolávat, něco tam freneticky křičet. Ono, když tam jsem viděl naposledy na té Letné tu skupinu těch umělců, prostě všichni ty Geislerové a Wilhelmové a já nevím, kdo ještě další, tak Klus samozřejmě nesměl chybět, tak on z nich ale úplně si cítil tu nenávist, jak oni tam freneticky řvali proti všem a úplně nenávistně, jak říkám, to bylo něco neuvěřitelného. A takže ono je to jednodušší něco takového svolávat a něco takového si nechat zaplatit, než potom samozřejmě tvrdě se pustit do politické práce a něco dělat a zkusit přesvědčit o svém programu i voliče občany. Oni nemají program. Samozřejmě, když se ho ptali, titíž novináři, koho by si představovali jako premiéra, kdyby ten tlak té ulice, podobně jako na Slovensku, přiměl Andreje Babiše k rezignaci svojí osobní. Tak oni nevěděli. No samozřejmě, oni nevěděli. Oni nevěděli. Ne. No asi by to tam přijel někdo jiný bez Babiše, jo? Ale přitom ty lidi, já se tě ptám na jinou věc, myslíš si, že takovýhle lidi, jako je ten Minář a další nedostudovaní teologové,
jestli vůbec vědí, co činí. Protože jestliže jsou, tvrdí, že ano, je Babiš a Babiš je ano, a potom řekne, no tak ať odstoupí Babiš a jde tam někdo jiný z ano na premiéra, tak co by se změnilo? Podle mě, Vladimíre, by se nezměnilo vůbec nic. Právě. Protože i kdyby nebyl premiér Babiš premiérem a byl tam někdo jiný, třeba paní Schillerová nebo kdokoliv jiný, tak stejně by ten Babiš měl zákulisní vliv a tahal by za nitky. Ano. Takže to je úplně naivní představa myslet si, že pokud by odstoupil premiér Babiš, že se ráze mávnutím kouzelného proutku něco změní, že to bude úplně jiné a že tím pádem všechno se změní k lepšímu a je po problémech. To samozřejmě tak není, protože ten Babiš, ať je jakýkoliv, tak není hloupý. On velice dobře ví, co činí, co dělá. Myslím si, že má všude svoje lidi a velice dobře se pojistil proti všemu, takže určitě, a navíc má na své straně prezidenta, což je silný hráč, a to jsme viděli i nyní v té poslední kauze kolem jmenování ministra kultury. Takže tam si myslím, že on nemá důvod Babiš odstupovat nebo opouštět svoji pozici, protože on se vždycky může zaštítit tím, co říkáme, že vyhrál ve volbách a vysokým rozdílem získal mandát od občanů. Další věc, oni taky požadují odstoupení prezidenta Miloše Zemana. Tome, co by podle tebe následovalo, kdyby opravdu prezident Zeman odstoupil? Museli by být samozřejmě podle legislativy, by předseda Senátu alternoval prezidenta, to znamená předseda Senátu je Kubera, Ježíš Kriste, to si nevím představit. To já taky ne. A potom by museli být nový prezidentský volby. A tam si dovedu představit úplně tu masáž, aby to byl někdo názorově úplně jiný, než figurka, je jako Drahoš. Přesně tak, typu pana Drahoše, taková ta figurka, to, co se povedlo na Slovensku v podobě paní Čaputové, kterou vlastně, já nevím, 2 měsíce před volbami nikdo neznal, ale tím, jak jí prostě podporovali, vytahli peníze těch takzvaných neziskovek, já říkám politických neziskovek, tak samozřejmě najednou to byla největší persona, politický odborník na všechno možné a projevilo se to tím, že ten člověk nemá názor. Ten nemá prostě jediný názor, který je, že musíme být vstřícní vůči Bruselu a vůči imigrantům. Ano, jsou hlavní názory, které jí vynesly do toho prezidentského paláce. Takže určitě by u nás byly podobné snahy něco takového provést, instalovat tam člověka, který bude podobného ražení, jako je třeba nyní na Slovensku. A já myslím, že oni samozřejmě, ti naši vnitřní kolaboranti, tak už velice dobře vědí, jaká bude bitva za příštích letech a o co půjde a určitě se na to dobře připravují a já si myslím, že oni už mají takové své želízko v ohni, já už jsem to tuším minule tady zmiňoval, podle mě to bude a bude silným hráčem určitě té pražské kavárny generál Pavel. Ano, já se taky obávám. Já si myslím, že to je přesně ono a víš co, najednou se pomine, že generál Pavel byl členem KSČ. Že studoval v Moskvě. Že studoval v Moskvě. To už nebude vadit. Jako by to nebylo. To jako by nebylo, to se přejde, to se vymaže, to se zredukuje. Důležité je, že je silně protiruský, že je silně proevropský, probruselský, že zastává prostě ty správné názory. Přesně tak. Takže já si myslím, že to bude jeden z velmi silných hráčů o příštího prezidenta, to je můj názor. Nemyslím si, že by došlo k nějaké reinkarnaci pana Drahoše. Já si myslím, že ten už je prostě mimo hru, tomu dali ten flek v Senátu a on už to tam nějak doklepe, ale určitě si myslím, že říkám, že generál Pavel bude podle mě silným hráčem. Já se toho taky obávám. A právě proto jsem tady říkal a bavil jsem se s tím o tom i s generálem Blažkem, že jediným, kdo by mu mohl dokázal konkurovat, je mnohem čestnější, vlastenečtější člověk a to je generál Hynek Blaško. Ano, souhlasím. Bude záležet na tom, pokud teda ho bude někdo nominovat, nebo pokud se sežene 50 000 podpisů, bude velice záležet na tom, jestli sežene sponzory, anebo jestli ho SPD bude nominovat a bude ho podporovat.
Zatím, co mám informace, tak k tomu moc přísní nejsou. Já si myslím, že to je škoda, že samozřejmě v tomto směru je potřeba zvážit, co je prospěšnější určitě. Já si myslím, že, ale je to, říkám, vnitřní záležitost SPD, to oni si musí rozhodnout sami. Já, kdybych byl na jejich místě a měl tu možnost to takto ovlivnit, tak bych určitě s čistým svědomím takového člověka, jako je pan generál Blažko, nominoval, prosazoval a podporoval, protože určitě on vzhledem k těm svým zkušenostem a dráze profesionálního vojáka a v ne určitě nevýznamné funkci, on dosáhl velmi velitelem spojeneckých vojsk NATO. Přesně tak, on byl velice ve významné pozici a proto mě těší, že i takovýto člověk prostě prosazuje národní a vlastenecké myšlenky, což si myslím, že je určitě fajn a je to super, když to takto ten člověk říká veřejně a nebojí se ty názory prezentovat. A tam já vidím například skutečný postoj toho vojáka, toho vlastence, kdy on takovýmto způsobem vystupuje, dává najevo ty názory, reaguje na to, co se mu nelíbí. A to je určitě bezvadné a myslím si, že by to bylo dobré, kdyby se našla ta podpora k jeho osobě. Já doufám, že ještě nám dost času, určitě. Takže pokud zdraví dovolí, tak my uděláme všechno pro to, abychom ho nějakým způsobem ještě více zviditelnili. Další, přejdeme teďka na jinou věc. V Plzni se konal duhový týden. Mm-hmm. Něco podobného, jako se konal tady ten Prague Pride hnusnej. Ano. Je to něco hrozného, protože já se osobně, teď se musím vrátit k tomu, já osobně spolu se Zdenkem Chytrou tvrdíme a všemi rozumnými lidmi, že sexualita je tak ryze soukromá záležitost, že by se s ní nemělo chodit na veřejnost. Tady to je jenom prezentace a snaha o rozvíření názorovým, rozvíření chaosu a ovlivňování života v republice. Ale já jsem se dočetl, že se pokusili Dělnická strana sociální spravedlnosti narušit tento duhový průvod v Plzni, a že museli být povoláni, nebo že tam byli přítomní těžkooděnci a že vytlačili protestující Dělnickou stranu sociální spravedlnosti na chodník, aby ten duhový průvod, který byl ohlášený, mohl projít. Vy jste to organizovali, Tomáši, jako Dělnická strana? Jako Dělnická strana jsme nic takového neorganizovali. Byli tam naši sympatizanti a příznivci a přinesli vlajku DSSS, takže určitě jsme byli součástí toho, ale organizátor té akce jsme nebyli. Tudíž to, co se někde objevilo v médiích, že jsme jako to organizovali nebo že jsme to byli my, kdo se to pokusil, tak to není úplně pravda. Byli tam naši členové a sympatizanti, ano. Takže tolik k té věci v Plzni. A co se týká, jak jsi zmínil, vůbec všeobecně té propagaci, jak já říkám, to je ideologie homosexualismu, která je v posledních letech úplně extrémní, tak já bych chtěl říct jednu důležitou věc. Mně je úplně jedno osobně, kdo s kým kde doma žije. To je jeho soukromá věc, to je soukromá jeho záležitost, ale určitě mi vadí, a to si myslím, že by mělo vadit každému slušnému člověku, ta veřejná exhibice, to podporování ze strany politiků, kdy primátor Hřib se posadí nebo postaví do čela toho průvodu s velkou pompou, bývalá ministryně obrany Šlechtová je zase zvolena maršálkou toho pochodu, exhibuje tam jako šášula a když vidím, že se na tom i veřejně prezentuje Československá pedofilní společnost, ano. Což je pro mě úplně něco neuvěřitelného. To prostě nepochopím, že se toto vůbec tady toleruje. Tak to je prostě něco, co musím odmítnout a před čím bych si nejradši odplivil, protože to je tak odporná prezentace takových kreatur, že to prostě není normální. Jak říkám, je mi úplně jedno, kdo s kým žije. Ať si žije prostě kdo s kým. Někdo prostě žije žena se ženou, chlap s chlapem, někdo má doma křečka, někdo želvu, no tak prostě ať si každý žije, kdo s kým chce. Ale určitě mi vadí tato prezentace, určitě mi vadí a víš co, vraťme se trošku do minulosti. Jistě si pamatuješ, když byla ta diskuze kolem registrovaného partnerství. Ano, jistě tak, si to pamatuju. Ze
strany těch různých spolků, gejů, lezeb, já nevím, byl argument, že my chceme jenom to registrované partnerství, nic víc nechceme, to nám bohatě stačí, žádné jiné požadavky mít nebudeme. Přesně tenkrát jsem upozorňoval a dalo by se to dohledat, kdy jsem řekl, že určitě přijde doba, kdy jim to stačit nebude. A teď jsme toho svědky, kdy zase chtějí prosadit vlastně svazek manželský na stejnou úroveň jako mezi manželstvím mezi mužem a ženou, aby to mělo stejnou právní hodnotu, aby to bylo prostě stejný obřad. Potom za chvíli, a už jsme se i dočetli, v zahraničním tisku to proběhlo, za chvíli bude chtít někdo prosadit, aby byly sňatky manželské mezi mužem nebo ženou a zvířetem. Někdo si ve Velké Británii si vzala nějaká Britka lustr, jo, prostě to jsou takové... Jiná si vzala sama sebe. Jo, prostě, víš co, to jsou takové věci, kdy se třeba tomu smějeme, že to není ani možné, ale bohužel ono to postupuje tak, že ty nesmyslné, neuvěřitelné, absurdní a často úplně fantasmagorické věci se stávají realitou naší společnosti. A pak bude následovat, a už se o tom baví, osvojení dětí. A co když najednou přijdou pedofilové s požadavkem, my chceme mít také děti, my je máme rádi, tak dejte nám možnost adoptovat si děti. Jo, vždyť to je přece naprosto absurdní, co se dneska děje a kam to směřuje. Takže já prostě toto musím odmítnout, protože přesně tady vidíš, jak se posouvají ty hranice, ty mantinely, a to, co by si u někoho jiného dřív poklepal na hlavu a řekl by si, to je pošuk, magor, blázen, patří k doktoru Chochlouškovi, tak prostě dneska takový lidé mají prim ve společnosti, ano. Ještě jsou vyzdvihováni, jak je to něco úžasného. Prostě, já nevím, prostě já mám někdy pocit, že bojujeme s úbytkem toho zdravého selského rozumu, že ten zdravý rozum je potlačován, zašlapáván někam do kouta a místo toho hrají prim různí, jak říkáš, sexuální blázni, úchylové, pedofilové, různí, a teď je to moderní, ty klimamagoři, jak já říkám, klimapošuci v čele s tou mentálně postiženou Grétou, že jo, která pluje někde na jachtě. Prej tam, zase jsem slyšel, že prej tam jako nemá být, že jim měli někam odvíst a že ten kapitán jich chtěl někdo ukázat a on ji neukázal a takový. No. Ale to jsou všechno neověřené věci. Ale víš co, prostě teď zase včera objevil jsem článek, že ve Velké Británii už nějaká komise připravuje vlastně zákaz vlastnictví automobilů. Ano. To jsou prostě všechno věci, které směřují k jednoznačné totalitě a omezení osobních svobod, a bohužel, pokud se to nezastaví, tak to dopadne ještě hůře než v tom Orwellově románu 1984. My spějeme do otrocké společnosti. Přesně tak. Protože to už není totalita, to už je otroctví, jestliže bavíme to. Ale vrátím se k těm nesmyslnostem toho. Víš, co tam je, a to je moje další otázka, co říkáš na to, že oni ti homosexuálové a lesby a tyhle ty všichni, oni za to nemůžou, já jim to nevyčítám. Ale oni prosazují, ten zákon se zná a je to i v těch materiálech, sňatek pro všechny. A tam je velké nebezpečí. Tam už je to připravované pro třeba mnohoženství, mnohomužství. To znamená multimanželství pro všechny. To, co se děje dnes v západní Evropě, kdy tam vlastně muslimové se žení s malými holčičkami. A několika. Několika. A platí jim to. A vlastně ta země, ve které oni žijí, není schopná to zakázat, ano, zrušit, reagovat. Prostě nejsou schopni prosadit platnost zákonů té země. A nejenom té země. Samozřejmě. Jsou schopni prosadit platnost zákonů vůči těmto osobám, kteří tam žijí. Takže skutečně to nebezpečí je, o kterém mluvíš, velké, protože to může opravdu směřovat k tomu mnohoženství, k tomu, že budou za nevěsty 9leté, 10leté holčičky. Prostě to je něco, s čím se potýká západní Evropa. A já mám pocit, že my tady postupně na to připravujeme půdu, ano, tak, aby skutečně to zavádění potom bylo snazší a jednodušší. Ano, to islámského práva. Samozřejmě. Já jsem dostal jeden telefonát, já ho teda víc jak,
vycvakl, protože to byl zřejmě pedofil, který mi vysvětloval, jako kdybych to nevěděl, že jestliže mám rád staré Řecko, tak jsem helenofil, jo, jestliže mám... jo, ale a tím chtěl říci, já už jsem viděl, kam směřuje, tím chtěl říci, že vlastně ty pedofilové jsou úplně normální, že mají rádi děti. Ale já jsem říkal, tak ať se podívá do slovníku naučného. Pedofilie je jev, kdy jsou ti jednotlivci sexuálně vzrušováni dětmi. Ano. Takže pedofilie k normální lásce k dětem, jako třeba rodičovské lásce, ano, je naprosto rozdílný. Ale je to stejný, to bychom tady, Tomáši, ptám se, ne, povolíme tady taky nakonec zoofilii a nekrofilii. Ty jsi mi to vzal z úst totiž, já jsem to chtěl přesně říct, jak jsi to teď pojmenoval. A víš co, to je zase přesně ono, kam se posouvají ty hranice. No právě. Když si ve Velké Británii může vzít žena lustr, tak já se obávám, kam to směřuje. No. A prostě to je úplně něco neuvěřitelného a skutečně se posouvají ty hranice, kdy tady to, co bylo dřív nemyslitelné, tak se postupně zdává vlastně normální součástí a běžnou součástí té společnosti. A proč? Proč se to děje? No samozřejmě, protože cílem je devastace, degradace a totální rozvrácení národa, zemí, vlastí Evropy, prostě toho kontinentu, ve kterém my žijeme, protože to je ten cíl těch strůjců nového světového řádku. Přesně tak. Totální ovládnutí člověka, naprostá totalita, protože pak ti za chvíli ti zakážou cestovat autem, protože je to neekologické, udělal by si uhlíkovou stopu, pak ti zakážou létat, protože je to neekologické. Co chtějí Piráti? Samozřejmě. No a kam se ten člověk dostane? Bude pěšky, bude cestovat? Budeme si kupovat koně. Jo, to prostě, to je přesně vidět, že oni ani nemají zájem, aby ti lidé cestovali, ne, aby se pohybovali, protože pokud se člověk pohybuje, cestuje, není tolik pod kontrolou. A vidí. Přesně co se děje tak tam vedle. A jak už jsme se i bavili, Vladimíre, minule, a můžeme to znovu zmínit, přijde zrušení hotových peněz, ano, budeme platit pouze bankovními převody, kartou nebo implantovaným čipem, ono je to, jak říkají lidé, pohodlnější, je to ideální, přiložíš prst, nemusíš nic. Ano, ale samozřejmě také ti, kteří toto připravují, budou mít naprostý a dokonalý přehled o tom, co ten člověk platí. Ale nejenom přehled. Ale když budeš zlobit, klik, dostaneš ban na 30 dní nebo na týden. A nedostaneš a nekoupíš. Korunu, něco, jo, prostě to je přesně totální ovládnutí člověka. Zotročení člověka. Jako někteří třeba lidé mohou mít pocit, že to je zbytečné strašení a že tady něco mluvíme o něčem, co ani není možné a vůbec to, ale to je realita. Ve Švédsku už to je. Přesně tak. Švédsko je modelový stát nového světového řádu, ano, kde už, a lidi tomu tleskají, ano, přesně tak, že jim dávají tady do tohohle toho laloku mezi ukazováček a palec ten čip. Ano. A že jak si to libovali, že nemusí mít žádné doklady, stačí složit ruku, jak si říkal. Ano. Ale že nabudou, ty lidi budou totálně ovládaní. To je něco neskutečného. A víš, co říkali už v antice o dobitých územích ti řecký, nebo spíš římští dobyvatelé? Nejlepší je, když otroci tleskají otrokáři, že je vzal do otroctví. No, ano, a to je přesně ono. To je přesně to, co se děje tady. Ano. Další před přestávkou, tak bychom měli probrat ještě jeden takový velký problém. Ty jsi už zmínil tu klimatizační Grétu, ty se nebudeme vracet, už jsme se o tom bavili posledně. Já se zeptám jiným směrem. Tomáši, už jsi se někdy zajímal, proč se nezakáže dopravní letadla obchodní, ne, a hlavně námořní lodi? To je samozřejmě zajímavá myšlenka, protože samozřejmě ten obchod jde dělat různými způsoby. A jak říkáš, ono, když máš nákladní loď a máš obchodní loď, no tak ta, když to řeknu, způsobí neekologicky obrovskou masu, když budu říkat tu uhlíkovou stopu. Sajrajtu. Nebo prostě bordelu, sajrajtu. Prostě ano, to je přesně ono. Víš co, protože
tady na jedné straně my se máme chovat ekologicky, myšleno Evropané. Ano, jenom Evropané. Jenom Evropané. My máme třídit plasty a zakážeme brčka a zakážeme, já nevím, tácky a budeme míň dýchat a nebudeme používat auta, ale upřímně, největší splodiny a největší znečišťovatelé jsou Indie, ty asijské státy, Čína, i když ta se snaží. A teďko, Spojené státy. Spojené státy. A tam teda to bude asi v pořádku, tam se nic jako nebude dít, těm, no, kdo by tam taky na ně dohlížel. Ale ona i Jižní Amerika. Samozřejmě. Taky na to a kašlo. Proč tedy by měla tam prezident Bolsonaro, v Brazílii, ten říkal, že to jsou všichni podvodníci, ekologičtí aktivisté a že prostě tam schválně rozeštvávají a zakládají požáry a tak podobně. A to je přesně ono, proč jako se má evropský občan, evropský člověk chovat takovýmto způsobem, když to řeknu přitaženě, chovat jakoby na hřetízku, direktivně mu nařizováno, co může a ty ostatní ne. Na malým dvorečku, když ta Evropa je taková malinká. Přesně tak a to je přesně ono, protože Evropa vždy byla vlastně kolébkou toho pokroku. Civilizace, světa, byli tady myslitelé, intelektuálové, vědci a já mám pocit, že přesně, a jak jsme se o tom bavili několikrát, strůjci nového světového řádu potřebují tu Evropu zlikvidovat. Ano, potřebují. Potřebují mít totálně pod kontrolou, aby potom samozřejmě mohli ovládat snadněji i zbytek toho světa. Takže to si myslím, že tak je. Možná někomu připadáme jako, já nevím, nositelé různých tajemných spikleneckých teorií, ale ono, když se nad tím zamyslíte, a skutečně si poskládáte ty jednotlivé střípky do té mozaiky, tak vám vyjde ten obraz jako naprosto jasný a zřetelný, že tady něco není v pořádku, že vemte si, jak to posunulo se za posledních 10-15 let. Hrozně. To se přece nedá srovnat. No. To se vůbec nedá srovnat, prostě jakým způsobem to nyní nabralo grády, jak se v poslední době začalo mluvit o té ekologii, ekoklima, klimatická, různé pražské městské části vyhlašují klimatické nouze, já nevím co všechno, všelijaké ty blbosti. Prostě já někdy mám pocit, víš Vladimíre, že těm lidem, kteří o tom rozhodují a kteří se projevují myšleno teďkom v České republice a mají tyhle ty myšlenky, že jim chybí fyzická práce. Podle mě by potřebovali každý den na čerstvém vzduchu někde kopat šutr pořádně, jo, makat, jo, aby si pročistili, okysličili buňky. Protože to přece není možné, že takové debilotiny může normální člověk vymýšlet. Ale ono to je všechno podle notiček. Přesně. Když se vyhlásí ekologická, všimni si, kdo to vyhlašuje. Buď KDU ČSL, ano, TOP 09, anebo Piráti. Ano. To znamená, všechno jsou to partaje, které dělají všechno možné pro to, aby zničili klasický evropský model života. Oni vyhlásejí na nějaké městské čtvrti ekologickou klimatizační katastrofu, ano, a zakážou tam jezdit auta. Ano. A teďka si vem, když ty tam potřebuješ projet. Jenom projet, protože v okruh okolo Prahy není. Jo? Tak jak to budeš dělat? Přesně tak, a teď si vem, a to je také. A to je důvod. Chaos a totální. Do toho ti po chodnících jezdí na koloběžkách, no, blázni, kteří prostě sráží lidi. Ano. Jo, to je také velice nebezpečné, to, co se děje teďkon v Praze. Jo, takže já si myslím, že opravdu, jak říkám, návrat k normálnosti, návrat k normálu, prostě k normálnímu uvažování, k názorům, které zastáváme ty, já, posluchači Svobodného rádia. Prostě taková ta skutečně svoboda a demokracie, ne to, co je dneska, protože já nevím, ale pokud si někdo myslí, že žijeme v demokracii, tak se opravdu mýlí, protože pod slovem demokracie asi představují něco jiného. No tak to je taková demokracie, která je jenom pro někoho. Mně přišel mail,
že až se to tady po listopadu otočí, takže budu vyset na kandelábru. No tak to jsou ty demokraté. To jsou ty demokraté. Samozřejmě, ano. Protože jsi jiný, máš jiný názor, no tak prostě my s tebou zatočíme po bolševicku, nebo po demokratickou, tak. Aby to bylo tak vlastně nakomponováno na tu dnešní dobu. Takže to je přesně ono. Každý z těch současných představitelů má plná ústa demokracie, ale jak říkám, jakmile jsi jiný a prezentuješ něco jiného, co jim neladí, svobodné rádio prezentuje něco jiného, má jiný názor, dává prostor jiným názorovým proudům, no tak samozřejmě to je pro ně nebezpečné a to oni potřebují zlikvidovat, protože to ovlivňuje pořád další a další lidi, ano, kteří by se nad tím mohli zamýšlet a mohli by vypadnout z toho hlavního proudu, který je takhle pod kontrolou. Nalinkovaný. Samozřejmě, ty, ano. Poslední otázka, ty máš dost vztah na Slovensku k panu Marianovi Kotlebovi. Já jsem četl, a to teď to je otázka, musím ujít, že se tam některý Slovák na nějaké diskuzi rozepsal o tom, že paní Čaputová tvrdí pořád to a to samý. A jiný Slovák mu odpovídal, paní Čaputová nemůže tvrdit pořád to též, protože předtím, než byla zvolena, tak žádný názor neměla. To je velice asi výstižně řečeno. Ale já jsem se chtěl zeptat na jinou věc. Ano. Tam hrozí zrušení strany Mariana Kotlevy. Teď si myslím, že už ne. On samozřejmě ten soud, oni to vyhráli, ten soud, takže teď je otázka, oni samozřejmě, myšleno generální prokuratura, už avizovala, že může ten pokus opakovat. Ano, ano. To samozřejmě ano. To ale asi co jim dávali za vinu? Ale, no jim dávali za vinu to, já jsem u toho soudu byl, a jim dávali za vinu například to, že mají v programu určité programové body, ale nemají tam osvětleno, kde na to vezmou peníze. No tak dovedeš si představit, že to je hrozný zločin, kdy ta strana si zaslužuje zrušení. No tak to skutečně... To je tak blbý, jo, že... To, ne, víš co, tam skutečně oni neměli žádné jiné argumenty. No. Tam neměli, co by použili. Tak už ten generální prokurátor, zástupce toho generálního prokurátora, argumentoval i takovými to absurditami. A doufám, že jim někdo ten obhájce řekl, tak mi řekněte ty zákon, který to, mi to do to přikazuje. Prostě, ale to je opravdu, ano. Já teda budu mít setkání příští týden s Marianem Kotlebou, se uvidíme na Slovensku, takže řekli jsme si, že probereme další a další věci, takže určitě ano, budu se optát na současnou situaci, jak on to vidí. Ono se jim povedlo uspět v evropských volbách, což je fajn, mají dva evropské poslance, což je bezvadné. Takže které jsou frakci, nevíš? Já mám pocit, že nejsou zatím v žádné té frakci. Nezařazení. Ne, ano. Takže uvidíme a budu určitě rád se s ním setkám. A zase jsme, Tomáši, u toho. Celá Evropa je nemá ráda vlastence. A dává jim nálepky. Z SPD má štěstí, že se dostalo do té frakce, ano. ID, teďka to je toho Matteo Salviniho. Ale už tam nešel Viktor Orbán, který sice s nima budou hlasovat, ale musí být těch lidovcích. A protože se má Marian Kotleba a jeho lidová strana nálepku neonacistů, tak s nimi nechce, s těmi europoslanci nikdo spolupracovat. Přesně tak, a to je právě ta škoda. Víš co, že se tady, že vůbec ti lidé takovýchto podobných názorů dopustí, aby je ten mainstream prostě rozeštval, aby oni nespolupracovali ti lidé mezi sebou jenom proto, že ten mají někdo nálepku. Má obavu, že ten druhý má nálepku a že by a se tím mohl zdiskreditovat. Tak. To je přesně, to je prostě, co je špatně. Přesně tak. No, to je přesně to, co se děje. Přesně tak. A je to systém, který je takhle nastaven. Ano. To znamená, já se úplně poslední otázka. Blíží se, nebo to bude až za rok, ale budou se blížit krajské volby. Ano. Už jsme se o tom bavili, probíhají nějaké eventuální jednání s jinými stranami? Probíhají, samozřejmě setkáváme se, dneska jsem se konkrétně setkal třeba se zástupci Aliance národních sil, já si myslím, že tam určitě nalezneme shodu v některých důležitých programových bodech
a určitě si myslím, že takovéto osobní setkání není na škodu, protože, jak říkám, kontakty jsou důležité a i poznávat se osobně je také velice důležité, protože nic to nenahradí. Pokud se osobně nesetkáš a nepromluvíš s někým a nezískáš na něj určitý osobní názor, takže pracujeme na tom, času je relativně ještě dostatek a určitě si myslím, že teď po těch letních prázdninách, když to takto mohu nazvat, na podzim ty akce zintenzivníme. Já se chystám do regionů, v září pojedu do Brna, do Ostravy na setkání s našimi členy a sympatizanty, takže určitě tu aktivitu nyní zase zintenzivníme a pustíme se naplno do práce. Tak budeme si povídat po přestávce a vyvážení, přátelé, už píšete SMSky, potom ve 8:45 budete moct Tomáši Vandasovi i přímo do vysílání volat na známé telefonní číslo 731 720 756. No a my se budeme s Tomášem Vandasem teď trochu občerstvit a vy si zatím poslechnete nějaké písničky a ve 8:45 se budeme těšit opět na slyšenou, že jo? Určitě ano, velice rád. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tomáši, víte ještě jednou. Ještě jednou, všem hezký večer. Máte tady, vážení přátelé, hodně otázek, ale mě přesto dovolte ještě, abych, než vám dám prostor, se zeptal sám. Tomáši, ty jsi byl kdysi souzen za to, že jsi prohlásil, že Evropa může čekat migrantskou tsunami. A z fotek, který tady máme, a mě to chodí taky na maily, tak čím dál tím víc vidíme, že i v České republice těch migrantů přibývá. A terminus technicus migrantská tsunami se stala veřejně známa. Ano, i prezident ji používá. Tak co na to říkáš? No tak mě to samozřejmě mrzí, že víceméně to, co jsem řekl před 10 lety, tak nabývá těch konkrétních obrysů už nejenom tedy v západní Evropě, ale už i u nás, kdy skutečně, a to vidíme na každém kroku a ty to konec konců potvrdil, že těch zahalených tváří muslimů, muslimek, že skutečně tady přibývá a teď je jenom otázka, odkud se tady berou, kdo je sem vozí, jak se sem dostávají, protože vlastně neustále slýcháme, že tady žádné migranty nemáme, že nic nehrozí, že my jsme naprosto v tomto směru bezpečná země, ale já se obávám, že určitě existují nějaké dohody, vnitřní mechanismy a kde nějakou cestou prostě sem postupně část těch migrantů nalézá tady útočiště a se obávám, že to bude ještě horší. Tak já taky, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Vandasi, slyšíme se dobře? Ano, dobrý večer. Z Prahy, z Brna, pardon. Zdravíme. Jsme vítě v Praze. No, prosím vás, já bych vám jenom chtěl doplnit a trošku se i zeptat, vlastně řečnicky se zeptat pana Vandase, jak jste mluvil o těch homodějích, jak jsem říkal, gejích a lesbách a tak, tak oni mají, nebo teďka se propagují teda ty jejich práva a tak dál, žádné povinnosti, ale jenom práva. No, ale já si osobně myslím, pane Vandasi, že to, co jste o tom říkal, že ty, kteří to vymýšlí, ti piráti, pandičci a tak, takže že by měli jít makat, jo, a nějak jako pořádně pracovat fyzicky. Já si myslím, že by stačila jakákoliv práce. Já vám to řeknu z pohledu mého. Já jsem osobně ajťák. Mm-hmm. Mě ta práce strašně baví a popravdě naštěstí dělám ve firmě, která má docela i smysl, protože my děláme inteligentní křižovatky. Jo, ale tak to je jedno. Každopádně, podstata věci. Já když jdu z práce, tak prostě pracuju a mám toho dost. A to poslední, co doopravdy bych měl na mysli, tak vymýšlet buď takové kraviny, anebo teďka ještě chci právě narazit na migranty, cigány, bezdomovce a tak. Ty nepracují, nudí se a proto jsou třeba, podle mě, proto jsou tak náchylní k těm zločinům, protože oni a je třeba připadávají, protože oni všechno mají. A připadávají lidi jenom díky tomu, že se prostě nudí. Nemají zodpovědnost, za ní jako nemají žádnou povinnost, nic. Takže nejenom tady tato skupina, která vymýšlí takové kraviny, ale vůbec, jako tady ty problematické skupiny, tak jako na ně to taky sedí, že právě nepracují, flákají se a potom mají čas vymýšlet takovéto kraviny. Je to tak. Já se vás právě chci zeptat, popřípadně i všech posluchačů, jestli mě to potvrdí, jestli doopravdy znáte někoho, kdo doopravdy chodí do práce a má čas ještě dělat třeba nějak, vymýšlet takovéto zločiny, takovéto kraviny.
To jenom jsem vám takhle chtěl jenom potvrdit vaše ano. slova a případně byste se k tomu nějak vyjádřil. Ano, děkuju moc a držím vám palce. Díky moc. Tak já si myslím, že určitě to, co jste řekl, tak má hlavu a patu, protože já jsem zmínil samozřejmě v té první části našeho pořadu tu fyzickou práci s určitou nadsázkou, ale skutečně práce je práce, ať již pracujete rukama fyzicky nebo pracujete hlavou, tak je to vždycky náročné a skutečně potom asi nemáte chuť a čas vymýšlet takovéto kraviny a blbosti, ale právě to vymýšlejí lidé, kteří skutečně nic jiného nedělají a kteří mají na to čas a jsou za to také placeni. A ne málo, takže ono samozřejmě tam je dvojí faktor, jenom finanční, ale i prostě samozřejmě s cílem takovýmto způsobem vlastně prosazovat tyhle ty zvláštnosti a morálnosti, úchylky, prostě to, co by do normální společnosti nikdy nepatřilo. Takže určitě ano, máte pravdu v tom, že pokud ten člověk normálně pracuje, a vlastně je to náročné, což určitě ano, tak těžko může mít potom ještě náladu něco takového vymýšlet, ale to je právě o to, že tato část těch lidí prostě nepracuje, tak pokud máme pojem o té práci, jak si myslíme my. První SMS-ko vemu, je jich tady strašně moc. Vážení pánové, zdravím a jsem rád, že je vaším hostem pan Vandas. Domnívám se, kdyby zahnímal hlas pana Vandase a jiných opravdových vlastenců ve veřejnoprávní TV a rozhlasu, bylo by méně nálepek. Nemohl jsem si nevšimnout, když jsem shlédl shledání v Příčovech, jakým úkosem se koukali někteří vystupující také na pana Konvičku. Šupliky jsou všude. Jedni se cítí být vlasteneštější než ti druzí. To je hrůza. S pozdravem, René. Já si myslím, že jste to celkem řekl velice, velice dobře a víte co, to je přesně ono, protože já se nekoukám na někoho nějakým úkosem a s různým takovým nějakým špatným pohledem. Prostě já bych si přál, aby ti lidé skutečně nacházeli ve stále větší míře tu společnou cestu a byť, jak už jsme na začátku řekli, máme různé názory na cokoliv a můžeme se lišit v čemkoliv, ale určitě by pro nás mělo být podstatou to, že nám jde o tuto zemi a jde nám o její budoucnost. Takže to si myslím, že by mělo být takovým tím přelomem přes všechno, abychom se přesto přehoupli a šli tou společnou cestou. Ale bohužel někteří, jak říkám, a už jsme se o tom bavili, mají strach z té, že by se ušpinili a umazali a byli by dáváni do holportu s těmi zlými vlastenci, když to oni jsou ti hodní. Mně se například líbilo, když pan doktor Hampl prostě řekl, že když jsme se spolu vyfotili a bavili jsme se tak, že mu nikdo nebude určovat, s kým se má fotit a s kým se nemá fotit. Prostě to bylo naprosto jasné a zřetelný postoj a to si myslím, že zaslouží prostě respekt. Petr Hampl je taky skvělý. Ano. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Vandasi. Dobrý večer. Václav z Plzně. Já jsem jenom tak nějak chtěl protknout. Já si myslím k těm gejům a podobným. Určitě vy, zrovna tak jako já, znáte spoustu gejů nebo lézeb nebo něco takového. Ale je to doopravdy, jak říkal jednou pan Kapal tady, myslím, že dneska taky. Je to každýho soukromá věc. Mně už se nelíbí na internetu nebo kdekoliv láska takový a ta má takovýhle prsa nebo takovýhle. To jsou prostě věci, které nepatří na zveřejňování do nějakých věcí, takovýchhle věcí. Zrovna tak jako ty prajdy a podobně. A já jsem přesvědčený o tom, že tohle organizují úplně jiní lidi a úplně za jiným účelem, než normální gejové, normální lesby nebo normální to. Nikdo většinou neběhá s tím, že já, tato mi bolí, tato mi píchá, to dělají akorát opravdu blbové. Každý máme problémy. Každý máme nějaké zdravotní problémy a to se takhle nedělá. Dobrý, to je první, k čemu jsem se chtěl vyjádřit, ale měl jsem už na pana Kapala dotaz, kdy se pan Vandas objeví na rádiu, protože jsem se chtěl zeptat, jestli nevíte něco o tom, jak končí Škodovka. Jeden z největších podniků strojírenských a s obrovskou tradicí v Evropě. Slyšel jsem o tom hrozný věci teda.
Takže jestli něco o tom víte. Já teda o tom nevím. Já se přiznám, že o tom nevím. Pane Vásmě, díky, poslouchejte odpověď rádiu. Já se děkuji za dotaz, přeji hezký zbytek večera. Já se přiznám, že neznám podrobnosti o strategickém vývoji nebo vůbec směřování Škodovky jako velkého strojírenského podniku. Jenom bych řekl, že by mě nepřekvapilo, kdyby prostě to došlo k těm takovým podobným koncům, jako bylo mnoho dalších jiných podniků, které jsme po takzvané revoluci ztratili, o které jsme přišli prostě záměrně, kdy prostě byly rozkradeny, říkalo se zprivatizovány, a bohužel my, kteří jsme byli známá velmoc ve strojírenství, v hutnictví, tak bohužel prostě jsme ty pozice ztratili. Takže a to není jenom, a to bychom se museli bavit o všech odvětvích, o celkovém vývoji společnosti. Prostě ten směr po listopadu 89 za těch posledních 30 let je opravdu tragický. Další dotaz, nebo SMS-ka. Dobrý večer. Jsem rád, že pan Vandas byl v Příčovech, ale byl diskriminován neúčastí v panelové diskuzi. Naopak Žantovský tam nemá co pohledávat a stejně tak ten pán, který má Izrael za svou milenku. Židé a zednáři a havloidi, ať se mezi vlastence nepletou, píše Petr. Já bych řekl, že máte na mysli pana Benjamina Kurase, ale pan Benjamin Kuras se zachoval fantasticky, protože on si vyfotil s Tomášem Vandasem a hrozně se do něj pustila židovská liberální liga, ano, on byl 20 opustil. Let členem. Ano. A on prohlásil, že mu ho nikdo nebude kádrovat a po 20 letech z toho vystoupil. Tomáši? To je pravda, ano, samozřejmě. Samozřejmě, to je přesně ono. Přece kádrovat někoho, že je vyfocen s někým, někde to je naprosto neúnosné a to prostě je naprosto nepochopitelné. Já se jenom v krátkosti vyjádřím. Já jsem se necítil jako diskriminován v těch Příčovech, protože já jsem s tím tam jel, že nejsem součástí oficiálního programu, ani to nebylo mým cílem. Já jsem tam, jak už bylo řečeno, řekl jenom krátký pozdrav a byl jsem rád, že jsme se tam takto sešli a prostě koho si tam organizátoři pozvali do té panelové diskuze, to byla druhá věc, ale já jsem byl rád, že jsme se tam sešli se spoustu množství lidí, zajímavých lidí, kdy tam byl tady pan Kapal, Vladimír tam byl ze Svobodného rádia s paní Zikmundovou. Prostě byla to úžasná atmosféra a proto o to víc mě mrzelo to, že nakonec ti někteří lidé pod vlivem té mediální masáže to jaksi neustáli, slušně řečeno. Jinak ještě k tomu Benjamin Kurasovi. Benjamin Kuras je pan Evropan a strašně moc bojuje proti evropské islamizaci. Přesně tak, ano. A proto tady má i místo i u nás v rádiu, i když on sám říká, že on není notorický vlastenec pro Čechy, ale pro Evropu. A protože on vší silou bojuje proti islamizaci, proti porobení Evropy, tak si myslím, že v této otázce je na stejné lodi jako my. To si myslím, že určitě. Já jsem se s ním bavil na tom setkání a ptal jsem se ho na tu situaci v té Velké Británii. On říkal, že to je naprosto tragické, jakým směrem se ta Velká Británie proměnila třeba v posledních 10 letech. Takže v tomto se určitě shodneme a jsem rád, že on zastává vůči islamizaci tyto názory. Tady další dny. Já jsem dneska hezký večer, pane Vladimíre a Tome. Nebyl jsem v Příčovech z důvodu zdravotních problémů. Jsem velmi dojatý, jaké osobnosti tam byly. Tomáš Vandas je u mě velký vlastenec, se kterým se rád opět setkáme velké dobré v říjnu, pokud přijede, což bych byl rád. Jinak díky za pěkný pořad a přeji hezký večer vám, Vladimíre, a Tome a všem posluchačům Svobodného rádia. PS, Tomáš Vandas opět perfektní jako vždycky, Leoš Budský. Sám nevím, jestli jsem ti to už říkal, ale 12. října ano, už jsem tě zval, ty jsi říkal, už že s tím si to počítám, mám to v kalendáři a samozřejmě se těším na setkání se všemi příznivci a posluchači Svobodného rádia, takže 12. října doufám, že se uvidíme a určitě se nemusíme bát, s kým se budeme fotit a nefotit a určitě to bude fajn, jako to bylo minule, když jsem byl. Akorát tam jsem omluvil Pepik Skála, protože zrovna na ten den je hlavním řečníkem někde na nějaké konferenci, takže tam nebude. A mě to osobně je líto. Další je zdravím a velesklon. Hlavní kolaboranti Štětina, Herman a jejich miláček
generál Pavel a podobně. Panečku, to je výkvět pražské havloidní kafilérie. Přátelé, jsou to vůbec tito lidé ještě Češi? Kdo porodí tyhle vlasy zráce? A jak se na sebe vlastně dívají? Mají vůbec svědomí? Co je to za lidi, kteří tímto i milionovému chlívku, ryšavému, bezvýznamnému pitomci tleskají? To mají v Makovici hřebík? Křivopřísedník Honza z Karlu PS, celá naše rodina volí DSSS. Já děkuji za tu podporu, já si toho velice vážím. A jak jste řekl a napsal, no oni žádné svědomí nemají. Nemají. Ani nemohou mít. Přece jak může mít svědomý člověk, a teď zmíním takové ty převlečené kariérní komunisty, podívejte se na pana Štětinu, podívejte se na pana Teličku, podívejte se na generála Pavla. Jourovou, profesor Drahoš. Ano. Vždyť všechno to bývali komunisté, všichni byli oporou a i mnohdy nomenklaturními kádry bývalého režimu. A jakmile se to otočilo, tak najednou všichni mají plnou hubu demokracie a najednou jsou všichni velkými demokraty. A hrozně byli diskriminováni. Přesně, každý trpěl. Ano. Pan Drahoš dělal vědeckou dráhu za komunistů, prostě mohl vytvářet nějaké svoje vývojové experimenty. On nevytvořil sám nic. No, to já jsem chtěl doříci, že se mu nic nepodařilo, ale že mohl vytvářet, ale nic samozřejmě nevytvořil. On to jenom vedl a přiživoval se. Takže to je samozřejmě jeho tristní výsledek, ale takže oni nemohou mít svědomí. Nemohou. Víte, to já si raději vážím prostě člověka, který má třeba úplně jiný názor, než mám já. Pokud je někdo skalní komunista, a po revoluci 89 zůstal komunistou a věří tomu, tak pro mě ten člověk je víc cennější než člověk, který 10krát změní kabát. Tak a proto já si vážím Pepika Skály, protože ten nepřevlékl kabát a naopak díky tomu, že se vehementně snaží zmodernizovat ten zatuchlej rybník KSČM, no tak byl odejít. Teď se snaží o restart. Ale já si takových přesně jako ty, Tomáši, vážím daleko víc, je tady častým hostem, je to kamarád, a než ty, kteří převlíkají 10krát kabát. Přesně tak, protože skutečně nemusíme souhlasit, můžeme mít jiný názor, ale opravdu, pokud ten člověk si ten názor drží, je konzistentní v tom. Ale je přitom vlastenec. Ano, samozřejmě. Tak potom je to samozřejmě něco jiného. Ano, ano. To má úplně jiný obraz a takový člověk potom, prostě i když spolu třeba nemusíme v mnohem souhlasit, tak prostě je to něco jiného než člověk, který prostě okamžitě převlíká kabát podle toho, jak fouká vítr. Pan Štětina názor. Přesně tak. Agent Plavec. Plavec, ano. To prostě, jo, a on vám bude vyprávět o tom, jak on trpěl za komunistů. Jo, kolaborant, obyčejný kolaborant, agent tajné služby, a on bude vyprávět, jak trpěl. No prostě něco neuvěřitelného. Takže tím jenom odpovídám, že opravdu tito lidé nemají žádné svědomí. Tady další SMSka. Existuje přírodní zákon, který říká, pokud může nějaká varianta nastat, vždy nastane. Přednost má ta nejhorší varianta, to znamená, že nestrašíte. A je jasné, že to někdo do té nejhorší varianty tlačí, říká náš kolega Luboš Ajmuta. Nedá se s tím než souhlasit. Přesně tak, určitě. Tak, teď je mu telefonát. Ano. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím váženého hosta. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Já musím jenom říct a potvrdit od začátku vy dva, jakože taky prostě krásný pořad, krásný večer, krásně rozebraná dnešní problematická situace. A je to přesně o tom, jak jste říkali před chvílí, o té demokracii. Jo. Já mám třeba taky kamarády, který prostě jsou ČSSD volí a nebo je tamhle komunista, ale o to přeci nejde. Teď mají svůj názor, mají svůj pohled na věc, ale to neznamená to, že proti ním budu tady házet flašky a střepy pod nohy a tamhle do koše nějaké uctění, že jo, památky a tak dále, jak všichni tyhle ty rádoby demokrati předvádí.
oni to mají úplně popletený prostě, to ten název demokracie. No. To nemají popletený, Pepo. Oni si ho takhle vysvětlují, oni to takhle chápou. No, ale to ale to je ta to je přesně ta zrůdnost. Jsou to lidi, kteří chodím na ryby, rád si s nima povídám, akorát máme jiný politický názor. Jo, a přece... Ano, ty obyčejní lidi, to máte pravdu, ty obyčejní lidi mají jiný názor, tak ať ty ho mají, ale nemá cenu to přetahovat do osobní roviny. Já mluvím o těch špičkách. To jsou ty špičky, tyhle ty piráti a podobně, tak ty nemají vlastní názor, ty všechno dělají podle foršriftu, podle notiček, který musí poslouchat. Ano. No to pro mě jako vlastně piráti jako špička nikdy nebude. To je dobře. Jo, já je mám prostě to. A chtěl jsem ještě se právě zeptat pana Vandase, jako protože jsem SPďák, tak mám taky takový jiný pohled na to a myslím si, že třeba, jak byl ten pochod právě v té Praze těch homo lidí, takže tam třeba právě byli třeba i ty sympatizanti strany DSSS, ale tam jich bylo asi 5 nebo kolik. Všichni jako vypadali tak podezřelé, asi 2 tam teda byli takový. Ne, jo, ale to prostě kazí podle mě, teda co jsem viděl vám, tu video. Já vám musím oponovat, protože v Praze jsme nic neorganizovali, ani tam nebyli naši lidi, takže to, jestli jste viděl nějaké video, tak to bylo z jiných organizací, ale určitě ne z DSSS. A nebo to udělali schválně. Vlajka byla v Plzni. Takhle vaší vlajku, bez vaší vědomosti, víte co, jo? Bez vaší vědomosti si někdo veme do ruky vaší vlajku. I to se děje. I to se samozřejmě může stát. To se děje. Tak jo, pane Pepo, díky moc za zavolání. Mějte se. Děkuji, hezký večer. No, to samozřejmě ano, to se stane, že víte co, těžko ovlivníte někoho, kdo si vezme za prvé tričko, čepici, prostě může vystupovat jak chce, ale v Praze, pokud se konkrétně týká, tak tam jsme určitě nic neorganizovali. Tak já tady vemu další SMS-ku. Ano. Dobrý večer, máte pravdu, pane Kapale, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Mm-hmm. Jsou to smutné postavy v určitém slova smyslu se sklony k tomu zprofanému slovu elita. Docela mě to překvapuje. Pane Vanda, si soudím, že pro posluchače Svobodného rádia, které považuji za slušné a inteligentní lidi, jste člověk s kvalitními názory a vlasteneckým cítěním a zodpovědností. Co je více? Politiky takového typu tato země potřebuje. A ne ty zmatené evropské patolízaly. Držte se. Zeptám se, čtete rád? A jakou literaturu preferuju? Nějaký dobrý tip? Zdravím, Marian ze Severní Moravy. Děkuji za podporu. Tak co se týká třeba zájmy, četby, tak ano, čtu rád knihy. Samozřejmě ze své podstaty se zajímám o historické knihy nebo různé politologické knihy. To samozřejmě ano, různé životopisy a rád si přečtu všechny možné, co mám doma, různé politiky, takže mám Churchilla doma, Stalina, samozřejmě všechny ty možné různé dějinné události, které se odehrávaly i třeba v souvislosti s druhou světovou válkou, vznikem Československa, takže určitě rád. A co teď velice rád čtu a u čeho se velmi dobře pobavím a i odpočinu, tak jsou historické detektivky od Vlastimila Vondruška. Ano, Vondruška je skvělý spisovatel. To prostě to je, musím říct, že to je opravdu vynikající čtení a vždycky se těším na nový příběh, takže velice, velice rád čtu tyto historické detektivky. Určitě je to fajn a doporučuji všem. Přiznám se, že jsem k tomu přišel na chuť poslední 3 roky. Předtím jsem spíš četl právě takové ty ty různé životopisy a takové ty knihy, ale tyto historické detektivky, tak to mě velice uchvátilo a jsem velice rád. A já se s panem Vondruškou znám řadu let, mm-hmm. protože když začínal, tak jsem udělal recenze na knihy mm-hmm. v novinách. Vystoupil tady jednou na našem mm-hmm. rádiu a potom už se bál. Mm-hmm. Už se bojí, protože nechce být spojován se SPD, mm-hmm. jak nám bylo řečeno. Ale já jsem přesvědčen o tom, že to bylo na základě pomluvy člověka, který nás pomlouvá, kde může. Mm-hmm. Ale je to jeho vůle.
Tak každopádně je to vynikající spisovatel, opravdu klobouk dolů před tím, jak on píše, i třeba co napsal ty eseje, ty eposy Dobu husickou. A já je mám všechny. To je vynikající a musím říct, že klobouk dolů opravdu. Husická epopej, Přemyslovská epopej a spoustu knížek. Ano, má opravdu vynikající. Tady se ptá Vladimír Jirásek z Pardubice, si přijedeš na velký zasraz na velkou dobrou, tak už jsme odpověděli, že ano. Ano, velice rád přijedu a těším se na setkání se všemi. Tak a teď je tady telefonát další, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy, já vás zdravím. Dobrý večer. I vašeho, dobrý večer. I vašeho hosta. Chtěl bych takovou věc, samozřejmě pan Vanda si řekl bych taková výrazná tvář vlastní dělnické strany, nebo dělnické strany sociální, spravedlnosti. Myslím si, dejme tomu trochu určitý problém, nebo já zakazku, dejme tomu vnímám, že to strana, dejme tomu, možná podle mě názoru jako postrádá určité další jiné výrazné vlastně tváře. Protože vlastně dejme tomu jako každou stranu vlastně jako tvoří a formují samozřejmě pár určitých výrazných vlastně osobností a možná si myslím, že i takhle třeba obyčejní lidé mají takový jako pocit, že do této jako strany se spíše rekrutují, řekl bych, lidé takových určitých třeba nižších společenských vlastně jako vrstev a proto taky taková ta určitá všeobecná nálepka, že vlastně do té jako strany de facto se rekrutují určitý extremisté a podobně. Takže to si myslím, že třeba je taková určitá věc, se kterou by se možná mohlo něco udělat. A pak ještě taková věc, samozřejmě škoda, že vlastně v těch jako volbách je určitá právě ta rozpříštěnost těch určitých pro národních stran, to znamená, že Zlínská strana samozřejmě jako získá nějakých 1,5, třeba 2%, a je to vlastně určitá škoda, protože samozřejmě jiné strany, je třeba jako samozřejmě jako národní demokracie nebo samozřejmě SPD, potom tyto vlastně jako procenta potom samozřejmě schání a chybí jim, takže tím pádem potom v těch volbách ten celkový vlastně jako výsledek by mohl být úplně jako daleko lepší. Takže jaký je jako názor vašeho hosta? Děkuji moc a budu poslouchat. Děkuji za otázky, hezký zbytek večera. Tak co se týká těch výrazných tváří nebo osobností v dělnické straně sociální spravedlnosti, samozřejmě ono pod vlivem těch mediálních zpráv, článků a tak dále, to může vypadat, že vlastně v dělnické straně je jenom Vandas a zase Vandas a nikdo jiný než Vandas. To samozřejmě vzniklo tím, jak probíhala ta medializace v roce 2008-2009 a logicky se ta média soustředila na hlavní tvář, to znamená předsedu strany. Oni neměli také zájem vytvářet vlastně povědomí o dalších moc funkcionářích, i když u nás si myslím, že máme spoustu mladých a nadějných lidí, kteří jsou profesně na výši, jsou to vysokoškoláci, mají prostě dobré třeba profesní postavení, ale nejsou, jak říkáte, mediálně známí. To samozřejmě je problém, protože pokud nevlastníte média, jako například pan premiér Babiš, no tak těžko můžete udělat nějakou masovou mediální prezentaci dalších tváří. To prostě nejde, není to možné. Takže samozřejmě byli bychom rádi, aby do povědomí přišly i další tváře, ale bohužel je to velice složité. Takže spíš třeba odkazuji na naše webové stránky, na sociální sítě, kde se s těmi dalšími tvářemi setkáte, kde publikují, píší články místopředseda Jiří Štěpánek, místopředseda Froněk, prostě další a další lidé, kteří jsou na kandidátkách, místopředsedkyně Alena Poláčková, také velice schopná žena. Takže určitě je to nejenom o tom Vandasovi, ale určitě je to o těch dalších tvářích. A co se týče třeba Svobodného rádia, tak my samozřejmě propagujeme nebo dáváme přednost pořadům s těmi předsedy, s těmi nejvyššími a potom s jinými výraznými osobnostmi. Ano, přesně tak. Takže proto taky třeba tady ve středu bude zase Tomio Okamura, takže proto tady. Tak to je určitě koncept, který prostě je na tom, jak si to nastavíš, jak to rádio to má nastaveno, takže to je v pořádku zcela. Ale určitě. Nějak se nebráním tomu, abych udělal nějaký pořad s panem místopředsedou Štěpánkem, který ho znám osobně. Ano, ano, určitě. Není to si problém. Myslím, že se můžeme potom. Ale samozřejmě. Na druhou stranu zase, Tome, fakt je ten, že lidi jsou zvyklí na Vandase, a už se ptali, tady to taky vyplynulo, kdy tady zase bude Tomáš Vandas.
Takže to je z hlediska rádia je to velmi velký problém. No. Chápu, naprosto rozumím, nemám s tím já žádný problém. A co se týká té roztříštěnosti stran, no samozřejmě, o tom jsme se také bavili tady několikrát, ano, je to problém, který ale není až tak úplně, bych řekl, vinou třeba Dělnické strany sociální spravedlnosti, protože my jsme skutečně vždycky byli vstřícní spolupráci a já už jsem to řekl i v první části pořadu, kdy jsme dneska třeba jednali s Aliancí národních sil a máme snahu jít do krajských voleb samozřejmě v co největším počtu těch stran a subjektů, které doposud působily roztříštěně a mají třeba i jenom regionální charakter, takže určitě bychom byli rádi, kdybychom to dali ve více lidech dohromady, takže pokusíme se o to. Já si myslím, že ty krajské volby jsou samozřejmě trošku specifičtější a jiné než třeba ty parlamentní, protože přeci jenom v těch regionech jsou ty problémy rozdílné a jiný problém máte třeba v Ústeckém kraji než třeba ve Středočeském nebo Jihočeském. Takže tady si myslím, že ta šance postavit dobrou kandidátku určitě je. Já se o to určitě budu pokoušet v Ústeckém kraji, kde tedy chceme zkusit zase uspět. Myslím si, že ten výsledek, který jsme měli posledně v Ústeckém kraji jako DSSS, že nebyl špatný, bylo to asi 3,2% v rámci krajských voleb, tak se o to pokusíme. No a uvidíme. No, půjdeme s určitou vizí, s určitým programem, ale chtěli bychom samozřejmě oslovit co nejvíce lidí. Takže je to otázka jednání, ještě máme čas a určitě, jak už jsem avizoval i v minulosti a říkám to znovu, nebudeme se bránit žádné spolupráci s někým, kdo je kvalitní, kdo se chová férově, kdo nás nikdy nepodrazil. Já součástí také toho minulého pořadu od 5 hodin, který jsem nestačil všechny otázky, tak tam byla právě otázka na Alianci národních sil, proč tady nikoho nebudu z Aliance národních sil. Tak prosím vás, tady je velmi často a velmi pravidelně Ivan Kratochvíl, ano, který je čelním představitelem Aliance národních sil a nemám s tím vůbec žádný problém, naopak je to taky kamarád, je to taky skvělý kluk, ale na druhou stranu já nikdy nebudu hovořit s lidmi, kteří mě podrazili. To je to samé jako Tome, tebe podrazil předseda AB Bartoš, Národní ano, demokracie, ano. Zprostě tě. Ano, to, přesně tak. A nehodláš si nějak kooperovat? To je přesně ono, protože pokud máš prostě zkušenosti s někým, a teď nebudu konkretizovat, ale prostě, jak jsi to řekl, tak prostě pokud tě někdo podrazí, tak prostě nemůžeš tomu člověku věřit. Přesně tak a to je přesně i situace, ve které jsem já, co se týče předsedkyně Aliance národních sil, protože to nás podrazila. A já s lidmi, kteří mě podrazejí, už nikdy nehovořím, protože já nepodrážím. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Děkuji za myšlenku pana Vandase dát demobloku a jejich příznivcům do ruky krumpáč. Aby večer padli hubou do peřin a přešli by ty jejich absurdní a zvrácené nápady. Bič a karabáč na ně, píše Monika. Já si myslím, že ano, v tomto bychom se shodli. Ne, ale víte co, skutečně, jak už jsme se tady o tom bavili, podle mě, kdo normálně pracuje a teď jako opravdu hlavou, fyzicky, tak prostě nemá čas na takovéto hovadiny, ale mně to připadá, že prostě skutečně v dnešní době chybí občas lidem trošku ta zdravá práce a hlavně mladé generaci a mám na mysli třeba mladým chlapcům chybí podle mě taková trošku vojna. Myslím si, že pár měsíců takové té základní vojenské služby, jakou jsem zažil třeba já, protože já jsem byl poslední na 2 roky, šli jsme v 90. roce v červenci do civilu, tak si myslím, že kdyby měli zažít to, co jsem zažil já na vojně, tak by asi polovina z nich zemřela. Protože to byl skutečně drill, bez nějakého vymýšlení, to byla mazácká vojna, kde prostě jsme skutečně fungovali jako mladí vojáci, že jo, prostě bylo to tvrdé, výcvik, prostě bylo to něco,
co se potom po letech z té hlavy vypaří, vzpomínáte jenom na ty, když to řeknu, dobré, ano, srandovní věci, jako když jsme museli trhat listí ze stromu, aby nepadalo před přísahou, aby to na buzerplace nepůsobilo divně, když jsme natírali obrubníky na bílo a trávník na zeleno a já nevím, co všechno, takže ono to může znít směšně, ale to skutečně byly, takovéto věci se děly. Takže já si myslím, že to by potřebovala i ta dnešní mládež, aby trošku okusila zače toho loket, aby si trošičku zocelili, protože když dneska vidím jako některé ty mladé chlapce, tak si myslím, že skutečně to by asi těžko vydrželi. Tak je vojna dělala z kluků chlapy. Ano, přesně tak. Zdravím, cizinec, který pobral ve stolkách ženu a muže je Ukrajinec, tak to já to nebudu číst, protože to už jsme tady hovořili. Ano. Ale jeho advokát tvrdí, a to je důležité, že je duševně nemocný. Vždycky jsou. Všichni jsou duševně nemocní. Všichni, přesně všichni. Tak. Jestli máte nějaký vzkaz pro oranžového náčelníka Al-Hamajdu, který společně s Hrabišem donutí firmy, aby těmto Ukrajincům vypláceli vyšší platy než našim dělníkům. Díky, Marek od Pardubic. To je dobrá otázka. Ano, to si myslím, že je velice trefné, protože na jedné straně vláda tady připravuje invazi Ukrajinců, kdy vlastně by měli zaplnit údajnou díru na pracovním trhu, když nedokážeme prostě přinutit některé nepřizpůsobivé, aby šli dělat, a místo toho jim vyplácíme sociální dávky. A ještě vlastně by Ukrajinci měli pobírat o 20% vyšší mzdu, než má český dělník. No tak to je naprosto něco neuvěřitelného. A pak bude otázka, až přijde nějaká pracovní krize, co bude s těmi lidmi? Oni tady přece zůstanou, oni nepůjdou už potom domů. Tady je budeme mít na krku. A budeme živit. Přesně tak, budeme je tady mít a pak se budeme potýkat s těmi věcmi, kterých jsme nyní svědky, kdy tedy prostě takovýto gauner, kriminálník pobodá prostě bezdůvodně kvůli cigaretám dva lidi a ještě bude samozřejmě jeho právní zástupce to hrát na to, že je psychicky nemocný. Protože přesně to se děje v západní Evropě. Kdokoliv někdo pobodá v Německu prostě někoho... Nebo schodí do kolejiště matku s dítětem, no tak nakonec se ukáže, no on je vlastně psychicky nemocný, on za to nemůže, on je to vlastně chudák. Ano. A měli bychom se mu ještě omluvit a postarat se o něj a hýškat si ho tady. No prostě něco neuvěřitelného, co se děje. A já se obávám, že to je přesně to, co tady sledujeme, opět bude snaha z toho vysekat tohoto kriminálníka s tím, že se bude tvrdit, že je vlastně psychicky nemocný. A místo toho, aby také bylo velice zarážející, že vlastně Hamáček, ministr vnitra, vlastně nevydal k tomu žádné stanovisko. Nikdo se k tomu nevyjádřil, protože se mlžilo kolem toho, žádné informace jsme se nedozvěděli. Až dneska tedy vyplavalo na povrch, nejdřív jsme věděli, že to je cizinec, najednou se hovoří o tom, že to je Ukrajinec, ale zajímavé je, že když se v Německu něco stane, někdo někoho pobodá, už se na staroměstském náměstí stavějí betonové bloky a tady se nic neděje, žádné vystoupení ministra vnitra, žádné vystoupení, jaké budou přijata opatření, kde se ten člověk vzal, měl tady oprávnění, měl tady legální pobyt, skutečně žádné podrobnosti v tomto směru ministerstvo vnitra nepřipravilo, nevystoupil ministr vnitra a místo toho se bude hlavně zaměřovat na předsudečnou nenávist, místo toho budou kontrolovat, kdo co řekne na sociálních sítích, kdo co někde pronese, jestli to náhodou někoho neurazilo, jestli tam nebyla ta skrytá nenávist a když ano, tak ho hezky odsoudíme a pošleme do kriminálu. Je to úplně jasné, ministerstvo vnitra na místo, aby chránilo české občany, tak jde proti ním. Přesně tak. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kopale. Opět u vás z Plzně. Chtěl bych vás znova pozdravit a chtěl bych naprosto souhlasit s panem Mandasem o té vojenské službě. Já jsem absolvoval poněkud dřív. Nejsem žádný Rambo, ale pravdou je, že tenkrát, samozřejmě tam byli Slováci, ještě všechno možný, a ten kolektiv se musel nějak stmelit. I ty mladí, i ty starý, prostě všichni ti mazáci, ti noví se museli stmlit. To opravdu to něco přineslo. Přineslo to nějaký takový, já nevím, nějaký pokání snad. Ale dneska prostě tohle to nemají, takže prostě oni nemají nějaký rozhled. To je můj názor. Mm-hmm. Možná mi přesvědčíte, že nemám pravdu. Díky, nashledanou. Nashledanou.
Tak já si myslím, že ani nemusíme přesvědčovat, protože samozřejmě to bylo to, co jsem já o čem hovořil, a takže naprostý souhlas. Další SMSka. Dobrý den, pane Kapole, pane Vanda. S velké poděkování za to, co děláte, a hlavně hodně zdravíčka vám přeji. Co by pan Vandas udělal jako první v roli premiéra a co říká na dnešní poměry ve stavebnictví? Díky, jste fakt borci vlastenci. Michal z Brna. Tak já začnu tím posledním, to stavebnictví. Tak dnes je ta situace ve stavebnictví brána ze dvou pohledů. Samozřejmě stavebnictví jako takové, já se ve stavebnictví pohybuju, protože samozřejmě k tomu mám blízko a pracuji pro jednu nejmenovanou stavební společnost docela velkou v roli manažera. Takže to stavebnictví je v rozletu, kdy se staví, hodně se staví, opravdu těch zakázek je docela dost, ale na straně druhé pociťujeme velký nedostatek kvalitních řemeslníků. Zdražují veškeré ty služby a práce zejména zedníků, instalatérů, truhlářů. Skutečně pokud nemáte známé a třeba i na základě dlouholetých známostí, tak dneska sehnat řemeslníka je opravdu problém, protože oni mají tu práci nasmlouvánu na několik týdnů, měsíců dopředu. Takže to je velký problém a já se obávám, a když to vidím a sleduji, že ta situace bude ještě horší, protože skutečně třeba chlapců, kteří se vyučí různému řemeslu, tak rok od roku klesá a ten problém se bude zvyšovat a zvětšovat, protože ty staré ročníky a staré dobré generace řemeslníků budou odcházet do důchodu a nemá je kdo nahradit. Budou je nahrazovat prostě lidi nevzdělaní, kteří nemají tu kvalitu, a obávám se, že to se projeví vůbec. A právě z té Ukrajiny. Přesně tak, a to se projeví na těch pracích, takže to stavebnictví je samozřejmě bráno, říkám, z těchto dvou hledisek. A vrátím se k té první části, co bych udělal jako premiér. No tak to je velice složitá otázka. Já si myslím, že jako premiér bych v první řadě se snažil vůbec začít jednat s různými politickými proudy a představiteli, abych měl tu podporu a abych se pokusil vrátit suverenitu do naší země, o kterou jsme v posledních letech přešli. Takže to je jedině vystoupením se. Přesně tak. Jako to si myslím, že je na stole, ale pro mě by bylo důležité hlavně, abychom se zvedli všichni jako vlastenci a všichni lidé, kteří prostě mají obavu o budoucnost naší země, než abych byl já premiér, ale hlavně, aby ty názory ve společnosti vítězily. To je důležité. Aby slovo vlastenectví nebylo nadávkou, tak, jako to jako, teďka používají. Jako já říkám, není důležité, kdo bude premiér jako osoba, jestli to bude Vandas, Okamura nebo někdo jiný, ale je důležité, aby ty názory ano. se prosazovaly a staly se většinovými. To je důležité. Další SMSka. Moc vás zdravím, pánové. Pan Vandas je nadějný politik a vlastenec. Jeho čas přijde, až poženeme ty Koláře a Dinsbury do USA, kde se o ně Trump již postará. Můj dotaz. Kde myslíte, je vrchol, kdy lidé půjdou už do ulic? Až jim seberou auta? Vypnou fotbal? Zakážou maso? Drží vám palce. Petr z Prahy. Já děkuji za tu podporu. Nevím tedy, jestli nadějný politik, člověk, který už překročil 50, no dobře, ale děkuji za to ocenění, vážím si toho. Víte, to je hrozně složité, protože všimněte si, že člověk by si nedovedl představit ještě před pár lety, že třeba se prosadí různé zákony, které omezují svobodu jednotlivce. A teď zmíním třeba zákon omezující kouření. To je třeba jeden z faktorů, který já beru jako docela za stěžejní v rámci omezování svobody třeba podnikání. Ano, ano. Protože já osobně jsem třeba nekuřák, odjakživa, ale zase jsem vždycky byl proti tomu přijetí tohoto zákona v tomto znění, protože si myslím, že třeba konkrétně, a bavíme se třeba o restauracích nebo barech, by mělo být na majiteli toho podniku, ano. jestli si rozhodne, jestli ta provozovna bude kuřácká nebo nekuřácká. A je to jeho volba. Stejně tak je moje volba jako návštěvníka, zákazníka, jestli tam půjdu. A to je o té svobodě. Bohužel, tento zákon třeba byl přijat a já se obávám, že už jsme se o tom bavili v první části toho pořadu, že až přijdou ty zákazy aut, což je třeba
v horizontu, já nevím, 30-40 let úplně reálné. To si myslím, že to přijde. Bezhotovostní platba. Bezhotovostní platby, kontrola, soukromí, všeho. Tak teď je otázka, budou vůbec ještě ti lidé schopni nějakého odporu? Pak už ne. To si myslím, jo, to tady prostě se láme určitá hranice a vemte si, že nám tady vyrůstá nová a nová generace, která už nebude schopna nějakého aktivního odporu, která už bude právě odmala zpracována od toho dospívání, od toho pubertálního věku a vlastně taková ta zdravá generace, která byla ještě odkována na těch zdravých základech té svobody, která prostě byla schopna si prosadit něco svého, byla schopna třeba demonstrovat, prosadit, no tak ta generace bude pomalu odcházet. A budou ji nahrazovat právě tito mladí, kteří už nebudou schopni jakéhokoliv aktivního odporu. Takže já se obávám, že pokud nebudeme schopni reagovat v dohledné době, tak se obávám, že už toho nebudeme skutečně za pár let vůbec schopni, protože ty nové generace toho nebudou schopny. Je to tak. Mému poslední SMS-ku sláva radu. Zdravím obou pánův. Kult osobnosti tu už byl a je tu zase. A vždycky se jednalo o levičásku Magořinu, která vždycky dopadla blbě, ale karta se pomalu obrací. Zatímco neolevičáci jsou věcej a vícej agresivní, konzervativci si z nich už robí a žiť. A to je dohání k absolutnímu historickému amoku a ve vztechu sa robí a chyby. Chlámejme se jim, jak pravil majstr Verich. Klauni nejsou, ale šašků je plno. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Děkujeme za to konstatování. To... Já myslím, že to je taková hezká tečka za dnešním pořadem. Tak já tady ještě mám jednu SMS-ku. Zdravím oba pány, mám takový dotaz. Nejsou lidi na práci, proč neudělají na státní správu prosbu, aby šli pomoci do lesu čistit ten les? A podobně, sama pracuji v zemědělství a jsem šťastná, píše paní Lidmila. Takže, proč to neudělají? Proč to neudělají? Protože nemají nástroje, jak ty lidi... přinutit a raději jim budou vyplácet sociální dávky. To je mluvíme to ohně do Češi. No, o těch nepřizpůsobivých, kteří nepracují třeba 20-30 let a pobírají spokojeně sociální dávky. Tak poslední telefonát. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady je Ivana Kaninghamová. Já vás zdravím, jsem vás, paní Kaninghamová, vzal. Dobrý večer. Povídejte. Já vám děkuju, že jsi mě ještě vzal. Já moc zdravím Tomáše Vandase, my jsme se spolu potkali u stánku s knihami právě v Příčovech. Dobrý večer. Dobrý večer, s Lankou Procházkou jsem tam dala. Ano, a viděli jste se já i jenom... na Velké dobré. Ano. Tak, a já jenom chci říct, že je katastrofální, protože mě třeba, když si otevřu, pro mě za mě... e-mail tiskali a tam se mi objeví, že jako víceletá gymnázia nevzdělávají elitu. Ale víte, v čem je ten problém? Tohle jsou všechno plky. Nikdo do toho nesáhne. A to je ten problém. Jo, připravují novou koncepci 2030 a blablabla. Mm-hmm. Ale já jsem si četla mnoho článků o tom, právě o tom, jak jako, vy nemůžete mít robota, který vám přijde domů opravit zacpaný záchod, nebo rozumíte, tohle jsou věci, kdy budou vždycky ta řemesla fungovat. A vy tam potřebujete ty vzdělaný řemeslníky. Přesně to nemůže, nemůže přijít řemeslník, který vám rozkope celý barák. Jako, a tohle, to je prostě demagogie. Demagogie, kdy vám říkají ne. A ještě navíc vám říkají, to je neprostupné, to není pravda. Tady vždycky byla největší prostupnost v tom školství. Mm-hmm. Právě v tom, že jste tam měli školy po tříletém absolvování tříletého učebního oboru jste mohli jít na nástavbu. Ale víte, co my dneska děláme? My prostě do těch středních škol bereme i lidi, kteří nemají zájem a to je ten problém. Protože tady je to přece o tom, podívej se, to je úplně jedno, jestli jsou to tvoje pubertální problémy nebo cokoliv se děje, prostě musíš schopit a buď chceš jít studovat
A nebo půjdeš na učňák, protože když nedáváš ty výkony, tak půjdeš na učňák. A z toho učňáku, ano, můžeš si udělat tu nástavbu. Jo? Ale ten problém, přece ta neefektivita toho našeho školství je v tom, že my je prosíme, pojďte všichni, my vás bereme na ty gymnázia, víceletá gymnázia, střední škole, licea, blablabla. A pak nic neumějí a na těch učňácích jsou úplně jako, to je prostě zoufalství. Jenomže ten problém je systémový a oni neřeknou, teda řekli, ano, víceletá gymnázia nevychovávají elitu, ale my s tím nic neuděláme. Jo, oni to konstatujou a ten celý ten článek byl v tomhle duchu a byl o ničem, protože tam neřekli, my musíme udělat to a to. A to je ono, to je, celou dobu se bavíme o tom, co by jakože, proč to nefunguje, jak to nefunguje, ale nikdo do toho nesáhne, protože v tom jsou peníze, že jo, dotace pro ta soukromá gymnázia a tak dále. Já se omlouvám za delší příspěvek. Děkuju vám, že jste mě vzali. Zdravím Tomáše Vanda. Zdravím vás. A uvidíme se na setkání Svobodného rádia, předpokládám. Určitě, tam se určitě uvidíme. Dobře. A mějte se hezky a jenom prostě tohle je katastrofa našeho školství. Děkuju, mějte se. Hezký zbytek večera. Naschranou. Děkuju, naschranou. Tak krátce zhodnotit, asi se nedá. Já jenom konstatuji, já jsem původní profesí vyučený instalatér, pak jsem si udělal na stavbu strojní průmyslovku a pak jsem ještě dodělával vysokou školu. Takže jenom dáváš za pravdu paní. Přesně tak. Paní učitelce. Takže vážení přátelé, to byla dnešní povídání s Tomášem Vandasem. Nemusíte se bát. Zhruba za 3 neděle, za měsíc tady bude Tomáš. Určitě se najde zase měsíc, prostor, přesně tak. Takže si zase popovídáme. A teďka už musíme končit, takže Tomáši, díky, že jsi si udělal čas, že jsi přijel. Já taky děkuji a přeji hezký zbytek léta ještě všem posluchačům Svobodného rádia a budu se těšit tedy zase zhruba za měsíc a pokud ne, tak osobně, jak říkám, toho 12. října na setkání přátel Svobodného rádia, tam mě určitě uvidíte. Tak. Je to všechno od nás. Já se s vámi loučím, vážení přátelé, ze studia Beta a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A od nás ze studia Beta vám přejeme dobrou noc. Dobrou noc.